Dobrý den, přátelé. Je tu opět pondělí, tentokrát 18. září, a protože je po 6. podvečerní, tak je tu pro vás připraven monitor. Ovšem ještě předtím, než se vydáme do mediálních vod, tak popřejeme vše nejlepší Krištofům a Arianám, kteří mají dnes svátek a krátce se u jejich men zastavíme. Mužské křestní jméno Krištof a to jak s Y, tak i s někým I má řecký původ. Jeho význam je spojován s řeckým jménem Christoforos. Jde o složeninu dvou slov, slovo Christos znamená v řečtině olejem pomazaný a ferein nosit, jméno se pak symbolicky překládá jako ten, kdo nosí v srdci Krista. Krištofů je prý u nás 4452, čímž to pádem je na 93. místě pomyslné tabulky popularity. A dnes, jak jsem řekl, má svátek Ariana, což je jméno, které má pro nás také řecký původ, ovšem do řečtiny se dostalo z perštiny. Ve staroperské Avestě je Arianou nazývána jejich rodná zem, protože Ariana rovná se Irán. A toto ženské jméno v perštině znamená vznešená a čistá, odtud pravděpodobně je teorie o arijských rasách, kterou tak obdivovali Germáni ve 20. století, ale nakonec i Alexandr Makedonský dávno před naším letopočtem. Takže perská varianta je Ariana nebo Ariana, a jména Adriana a nebo Ariana, ale Bezil jsou pořečtělá nebo latinizovaná. Ovšem Arian je u nás výrazně méně než Kristofů, pouhých 103, takže na tom zmíněném žebříčku popularity zaujímají až 1050. místo. Tak vše nejlepší, milí oslavenci. Ovšem tady si neodpustím ještě poznámku, kterou určitě nepřekvapíme milovníky vína. Ariana ve zkratce AR je středně pozdní až pozdní moštová odrůda révy viné, která je určená k výrobě červených vín. Odrůda byla vyšlechtěna v České republice v Perné na Moravě křížením odrůd Rizlin Krínský, Svatovavřinecké a Cvajgl Trébe. A musím říci, že je to víno velice zajímavé. Tak a se sklenkou vína v ruce se podívejme do historického okénka. V roce 1323 museli být Janu Lucemburskému odevzdány listiny, o něž opírali Habsburkové své nároky na český trůn. K tomu museli vrátit i některá místa na Moravě. Byl však mezi nimi uzavřen mír roku 1357 moravský markrabě Jan Jindřich povolil městu Brnu pořádat třetí výroční středověký jarmark. 14 denní trh měl začínat každoročně sedmou neděli před Velikonocemi a zařadil Brno k nejvýznamnějším trhovým městům své doby. V roce 1378 Papež Urban VI. jmenoval arcibiskupa Jana Očka s prvním českým kardinálem. A roku 1744 Prusové obsadili Prahu a do konce září také většinu Čech. V roce 1454 v bitvě u Chojnice během třicetileté války porazila armáda teutonských rytířů polskou armádu. V roce 1502 Krištof Kolumbus přistál na Kostarice na své čtvrté a poslední cestě do Nového světa. V roce 1739 Rusko a Turecko podepsali v Bělehradě mírovou smlouvu, která ukončila rusko-tureckou válku. V roku 1759 Britové dobili kanadský Quebec během francouzsko-indiánské války a v roce 1848 byla na českých gymnáziích zavedena čeština jako vyučovací jazyk. V roce 1897 kancelář městských elektrických podniků, předchůdce dnešního dopravního podniku hlavního města Prahy, zahájila provoz elektrické tramvaje. A v roce 1916, zhruba po roce od otevření, se protrhla přehrada Desná, přičemž zemřelo 62 lidí. Jedná se o největší katastrofu v historii českých zemí spojenou s havárií na přehradě. A v roce 1926 se v Brně konal sjezd Československé strany socialistické, který ze strany vyloučil Jiřího Stříbrného a jeho stoupence. Strana přijala název Československá strana národně socialistická s přezdívkou Brkouni a v roce 1941 při železniční nehodě v brněnských židenicích zahynulo 18 lidí. A nakonec jsem si nechal rok 1948, to zemřel Jan Eskimo Velco, cestovatel a dobrodruh, který se narodil 15. srpna 1868. Po historickém okénku obvykle přichází pranostiky vstažené k tomu kterému dni, jenže dnes žádnou nemáme, takže se podíváme pouze na teploty vstažené k 18. září. Nejchladněji bylo v roce 1916 pouhé 3 stupně Celsia. Ovšem v roce 1947 teploměry naměřily, podotýkám v pražském Klementínu, 19,9 stupně Celsia. Tak, a jsme na konci dnešního úvodu, a monitor se neohroženě vydává na svou skoro hodinovou pouť mediálním prostorem. A tu začne v protiproudu. SOS Na Evropu se valí migrační invaze apokalyptických rozměrů. Odporná zrada Meloniové, členky Aspen Mafie a dalších globalistických zločineckých struktur – horší než v roce 2015 a 16. Úpí i Rakousko a Slovensko. Kdy fiala zaplaví nás? Václav Danda přináší docela drsné informace z muslimské migrační fronty, která, skryta za stejně nebezpečnou ukrajinskou, za absolutního mlčení korporátních médií a za tiché podpory Bruselu, se rychle rozrůstá do dosud nevýdaných rozměrů, aby naplnila plán velké výměny historických národů Evropy. Letošní rok již předčil rekordní roky 2015 i 16, ale všimněte si, že v korporátních médiích o tom panuje téměř absolutní mlčení. V roce 2015 to ještě bylo hlavní téma. Dnes propagandisté předstírají, že se nic neděje. Invaze přesto pokračuje a týden za týdnem jsou zejména z italské Lampedúzy hlášeny nové a nové rekordy. A to nyní hovoříme jen o Lampeduze, která zdaleka není jediným z hlavních tranzitních bodů invaze do Evropy. Nekonečný příliv ilegálů, více než 6100 jich dorazilo za pouhých 30 hodin. Ve středu 13. září byl překonán každý předchozí rekord se 110 čluny a 5 112 útočníky. Zbývajících tisíc dorazilo následující den brzy ráno. Mnoho dalších džihadistů připlouvá na jiná místa v Itálii, další prochází přes řecko-balkánskou trasou nebo přes Španělsko, tam zejména přes Kanářské ostrovy ale většina nakonec přichází zcela nepozorovaně, aniž by byli zachyceni a tedy započítáni do celkového počtu ilegálů. Je vidět i na videu na pašování vetřelců do Evropy se do značné míry podílí také italská pobřežní stráž, která je nejpilnější pašeráckou ziskovkou podporovanou dotacemi z EU. Na záběrech je vidět dovoz džihadistů do Evropy, za podpory italské vlády, která vyhrála volby s slibem, že jim uzavře přístavy, a tichého souhlasu Bruselu pro nějž je hlavním cílem výměna historických národů Evropy. Na připojeném videu navíc převáží loď italské pobřežní stráže džihadisty na Lampeduzu z maltských vod. Malta již totiž svoje vody pro ilegály uzavřela, ale Itálie je stále ochotna pašování vetřelců podpořit, byť by si pro ně měla doplout do cizích vod. Jde v 95% o mladé muže vojenského věku, jejichž úkol v Evropě je celkem jasný – podpořit džihád a vyčkávat na k útoku. Italové jsou nešťastní, protože byli zrazeni politiky, kterým již téměř nikdo nevěří, a to právem. Jenže šlo skutečně o zradu, nebo spíše o neschopnost zjistit si, koho volím. V podstatě záhy po zjištění, že Georgia Meloniová je členkou Aspen Institutu, bylo jasné, že politika Itálie bude přesně v tomto duchu, v jakém ji povedou globalisté řídící Meloniovou. Jen nebylo tak úplně jasné, jaké bude její hlavní zadání. Po necelém roce již máme jasno. Očividně hlavním úkolem Melóniové výměna obyvatel nejen Itálie, ale celé Evropy. Za tuto politiku má však povoleny jisté ústupky voličům, které mají vyvolávat dojem, že se přece nějak zepřela EU. To znamená, že například italská vláda zakázala přidávat hmyz do tradičních italských pokrmů, Zatímco na dalších potravinářských výrobcích musí být hmyz viditelně označen. Na území Itálie také zakázali prodej laboratorního masa. K dalšímu zdánlivému odporu proti EU došlo po schválení zákona, který neumožňuje adopci dětí homosexuály, a v oblasti LGBTQI byly přijaty i další zákony, které jdou proti politice EU. Nicméně cílem těchto drobných ústupků zřejmě bylo zejména uklidnit naštvané Italy a odvést pozornost od tragické migrační politiky vlády. Jenže podobné drobné odchylky od bruselské politiky zřejmě nebudou stačit na to, aby oklamali Itali, kteří jsou stále více naštvaní, protože nyní již vláda posílá nově příchozí džihadisty do obcí po celé zemi, včetně malých vesnic. O rostoucí kriminalitě hostů Meloniové, která jde ruku v ruce s klesající životní úrovní, nemluvě. Bude to již téměř rok, co současná italská vláda získala většinu pod příslibem uzavření přístavů a pečlivého hlídání hranic. Nic z toho se neděje, naopak invaze je na rekordních číslech a další statisíce cizinců jsou do země dováženy letecky. Z předvolebních slibů italské premiérky Giorgini Meloniové, která v otázce imigrační politiky kandidovala jako zastánkyně tvrdé linie, tak nezbylo vůbec nic. Politika Meloniové je v tomto směru v plném souladu s politikou EU. Nyní má být navíc Itálii naturalizováno až 800 tisíc dětí migrantů, které získají automaticky občanství, i když mnohé ani nejsou v zemi příliš dlouho. Nyní se pomocí vzhledu RU přesuneme na Ukrajinu. Andrej Sčikov: jaké jsou důvody obrovských strát AFU? Ukrajina poprvé oficiálně oznámila pravdivé údaje o ztrátách AFU. Z každé stovky lidí, kteří byli loni mobilizováni do AFU, jich v jejich řadách zůstalo 10 až 20. Takové údaje uvedl poltavský vojenský velitel. Kromě toho byly narušeny mobilizační plány, takže ukrajinské jednotky zůstávají bez doplnění. Takové výsledky způsobily pokusy o ofenzívu a masové útoky AFU bez podpory obeněných vozidel. Odborná veřejnost je přesvědčena, údaje o ukrajinských ztrátách nejsou výmyslem a ruská armáda je vezme v úvahu při osvobozování nových území. Náčelník Poltavského oblastního vojenského odvodního úřadu podplukovník Vitalij Berežnoj uvedl, že ukrajinské ozbrojené síly, tedy AFU, ztratili 80 až 90 personálu mobilizovaného na podzim 2022. Z každé stovky lidí mobilizovaných do AFU na podzim loňského roku tak zůstává pouze 10 až 20 vojáků. Zbytek je podle Beržného mrtvý, zraněný a vyřazený ze služby. Během svého referátu před poslanci Poltavské městské rady si běžný také postěžoval na neplnění mobilizačního plánu schváleného generálním štábem AFU v centru oblasti, který je splněn pouze ze 13%. Jednotky proto zůstávají bez doplnění. Berežného informace o ztrátách potvrdil ostřelovač AFU Konstantin Prošinský. Podle novin strana UA se tyto údaje shodovaly se ztrátami v prošinského jednotce. Navíc některé další jednotky měly ještě větší ztráty. Podle sobotního shrnutí ministerstva obrany přesáhly ztráty AFU na Doněckém a doněckém směru 1700 a 1100 vojáků. Ruský prezident Vladimír Putin tento týden uvedl, že ztráty Ukrajiny od začátku proti ofenzívy Dosáhli 71 500 lidí, aniž by to přineslo nějaké výsledky nebo úspěchy. Již dříve Putin charakterizoval průběh proti ofenzí vyslovy: To není sklus, to je neúspěch. Počátkem léta Vladimír Zelenský uvedl, že v důsledku bojů na Ukrajině denně umírá až 100 vojáků AFU a asi 500 jich je zraněno. Na tomto pozadí umožňují berežného údaje poprvé realisticky posoudit lidský rozsah ztrát AFU. Oleh Soskin, bývalý poradce bývalého ukrajinského prezidenta Leonida Kučmy, označil rozhodnutí úřadů skrývat státy za chybu a je si jist, že zveřejnění těchto údajů Zelenského a jeho tým zničí. O čem je třeba lhát? Lidé na Ukrajině jsou velmi chytří a samozřejmě si uvědomují, o jaké strašné ztráty jde. Takže je třeba říkat pravdu, uvedl Soskin na svém kanálu na YouTube. Podle některých ukrajinských politiků se Zelenského úřad chystá koncem podzimu uspořádat všeobecnou mobilizaci. Tajemník ukrajinské rady národní bezpečnosti a obrany Oleksij Danilov upozornil, že pravděpodobně bude vyhlášena další mobilizace. Jak řekl bývalý ukrajinský poslanec Ilja Kiva, takový krok Kijeva zničí protestující obyvatelstvo, znemožní konání voleb ve státě a pomůže znovu získat zájem mezinárodního společenství. Údaje o ztrátách na Poltavské oblasti se mohou promítnout i do jiných regionů, někde ve větším, někde v menším poměru. Na západní Ukrajině se volalo po menších ale obecně jsou ztráty obrovské, strašné, jedná se o třetinu síly AFU, říká Vasil Dandykin, kapitán prvního stupně zálohy a vojenský expert. Podle něj není náhodou, že Ukrajina zrušila mnoho omezení odvodů ze zdravotních důvodů, včetně psychických, pohlavních a dalších nemocí. Včetně toho, že úřady chtějí na žádost vrátit ty, kteří odešli do zahraničí. Děje se tak proto, aby se zalepily díry ve ztrátách. V podstatě vedou úbytkovou válku o lidské zdroje. Totež samozřejmě se děje s vybavením. Dandikin zdůrazňuje, že jednou z příčin obrovských ztrát je to, že pěchota je posílána do boje bez podpory tanků a BMP v tzv. masových útocích. To vše negativně ovlivňuje motivaci a profesionalitu ukrajinských vojáků. Státy Afuprut se vzrostly, když přešli do tzv. protiofenzívy. Vidíme nízkou úroveň výcviku vojáků, i když někteří byli vycvičeni v zahraničí. Ti, kteří získali zkušenosti v zóně Ato, to znamená protiteroristická operace kievských úřadů v Donbasu po Euromaidanu. Před zahájením speciální vojenské operace, to jest kádrové jednotky, byly vyřazeni v prvních měsících speciální vojenské operace. Ti, kteří byli mobilizováni po jejím zahájení, se stali snadnějším cílem, protože byli méně připraveni. A dále byli rozdrceni ti, kteří byli povoláni přímo z civilních pracovních sil, vysvětluje expert. Ale hlavním faktorem tak vysokých stát AFU je profesionalita ruské armády, naše převaha v letectvu hrdinství bojovníků a velitelů zdůrazňuje Dandikin. Berežný svými prohlášeními potvrzuje, že ukrajinské vedení nelituje svého obyvatelstva, ale dále bude pro Ukrajinu mnohem hůře, je přesvědčen kapitán prvního stupně zálohy. To, co řekl Berežnoj o nenahraditelných ztrátách až 90%, je charakteristické především pro střední a jeho východní regiony Ukrajiny. Ty začátkem léta intenzivně zahájily proti a státy AFU na linii dotyků jsou z velké části kompenzovány okolními územími, především Poltavskou, Sumskou, Čerkaskou a Dněpropetrovskou oblastí, jakož i zbytky Záporožské a Chersonské oblasti, dodává Jurij Chmutin, veterán strategických raketových vojsk Ruských ozbrojených sil, plukovník v záloze a člen prezidia celoruské společenské organizace Důstojníci Ruska. Stráty Afuj jsou obrovské, protože Rusko vede aktivní obranu Aktivně využívá dělostřelectvo a mnohonásobné raketomety a tankové formace, v důsledku čehož je nepřítel zničen dříve, než jsou nasazeny všechny bojové rozkazy. Denní ztráta AFU činí 500 až 800 vojáků a důstojníků. To jsou na moderní bitvu obrovské ztráty, domnívá se Chmutin. Příčiny neúspěchu mobilizačního plánu na Ukrajině jsou také zřejmé. Lidé se skrývají, Země je v demografické díře. Někteří utekli do zahraničí, jiní po druhé nastupují na vysoké školy. Ale hřbitovy rostou a rostou. Ukrajinci si stále více uvědomují, že bojují za americké zájmy. Z toho těží hlavně Spojené státy, v menší míře Polsko a řada dalších zemí, ale i místní podvodníci, oligarchové, ti samí vojenční důstojníci, kteří berou úplatky. Už mají inzeráty na nábor žen a hodlají nabírat i lékařky, ale nebude dlouho trvat a pošlou je do zákopu, řekl Dandikin. Chmutin souhlasí s tím, že stále více lidí na Ukrajině se snaží vyhnout mobilizaci a nerozumí této válce. Mnoho Ukrajinců se snaží odejít jakýmkoliv způsobem. To už nikdo neskrývá. Proto berežného slova nejsou házením flinty do žita. Ukrajina však není tak bezbranná. Desítky zemí zásobují zbraněmi, financují a přidělují nové tranše. To znamená, že tanky, granáty a další zbraně budou dodávány. A západ nezajímá lidský faktor, jak řekl generální tajemník NATO. Je důležité posílit vojenskou pomoc Ukrajině. Proto bude válka pokračovat až do posledního Ukrajince. Milně se domnívají, že Rusko nakonec ekonomicky prohraje je přesvědčen plukovník v záloze. Rusko musí vykrvácet nepřítele ve všech směrech, po skončení proti nedat Afu možnost přejít do obrany, zakopat se a opevnit se, vybetonovat opevnění, jako to dělají na Donbasu už 8 let. Potom budeme muset osvobodit zemi, především vlastní regiony a ty, odkud útočí na Krym a Sevastopol, jich a pobřeží Černého moře. Řekl Dandykin. A pojďme dál. Vladimír Skačko v překladu pro Novou republiku. Degradace jako cesta rozvoje. Nová šestice D neonacistické Ukrajiny. V politickém slangu se stalo módou používat předponu D. Když ji připojíte k přídavnému jménu, slovesu nebo podstatnému jménu, Získáte nové slovo s opačným významem negaci starého slova. Pro hloupé je to dvojnásob skvělé, nemusíte hledat Antonyma, zejména pokud nevíte, co to je. Jakmile se Ukrajina vydala na kluskou cestu evropské integrace, která znamená odmítnutí dřívějších vazeb a orientací a přeformátování země podle nových modelů, vyzkoušel jsem si podobné experimenty také a nějak jsem si vytipoval takzvaných pět d ke kterým Ukrajina dospěla. Ukrajinský propad začal již dávno, od samého počátku roku 1991. Pád do propasti D pokračoval v roce 2004 během prvního státního převratu i bezprostředně po něm. A pak bohužel pokračoval i za vlády krvavé pandy, jak se tehdy této bandě prezidenta Viktora Jenukoviče říkalo, který zahájil svou zhoubnou cestu hned v roce 2010 po vítězství v prezidentských volbách. Pro svou pomalost, ale i kvůli konečnému prozření v prosinci 2013, když zjistil, že jím zvolený kurz je zhoubný, byl odstraněn. V prosinci totiž prozřel a uvědomnil si, že ho může zachránit jen Rusko, ale už v únoru 2014 byl svežen. Těchto pět d se pak ukázalo jako primitivní, ale bohužel očividné. Za prvé, D suverenizace, ztráta státní suverenity ve jménu pomyslných výhod plynoucích z členství v Evropské unii, která nechtěla a nechce přijmout Ukrajinu za svého plnoprávného člena. Za druhé, Deindustrializace zničení ukrajinské ekonomiky, která mohla být konkurentem evropské nebo nadnárodní ekonomiky. Za třetí depopulace snížení počtu obyvatel, kteří jsou pro reformovanou Ukrajinu nadbyteční, především důchodci, staří a nemocní lidé. Za čtvrté D-demokratizace, de nahrazení obecně uznávaných demokratických metod. Formování a obnovy moci technologiemi od volební manipulace s výsledky voleb až po přímé státní převraty v podobě Majdanů a barevných revolucí, které na Ukrajině proběhly hned dvě. Uzurpace moci. Za páté, deintelektualizace, snižování vzdělanostní intelektuální úrovně lidu opuštěním dřívějšího vzdělávacího systému a zaváděním technologií manipulace a klamání myslí především mladších generací. To vše se v posledních letech na Ukrajině děje, překonává to všechny myslitelné i nemyslitelné antirekordy a redukuje celou její existenci na jediné, ale za to hlavní D, de, degradaci. Protože se však ukrajinského lidu nelze zbavit úplně, na osvobozených, v úvozovkách osvobozených a zdemokratizovaných územích a zemích musí nadále zůstat domorodci, kteří budou pracovat v úvozovkách na stejčka. Bylo nutné zavést do hlav nových 5D na základě zoologického horlivého nacionalismu, včetně neonacismu, ukrajinského. Proč? Legitimní, ale hloupá otázka. Oklamat a správně zombifikovat zbývající obyvatelstvo na Ukrajině, vymít mu mozky, přeformátovat je, ty mozky, podle nových stanovisek a postulátů. Na úplné odmítnutí minulosti s cílem vybudovat novou budoucnost. Po státním převratu v roce 2014 začali s prvním D, de, s dekomunizací číslo jedna. Tedy s odmítnutím škodlivé komunistické ideologie a veškeré minulosti s tím spojené. A vše se podařilo. Násilně ideologicky vymazali a fyzicky zničili vše, co tak či onak spojovalo Ukrajinu s komunistickou minulostí, s komunisty a jejich komunistickými představiteli. Jen pomníků Vladimíra Ili Čelenina bylo zničeno více než 1300 demonstrativně a symbolicky. A pomníky jeho spolubojovníků a dalších nejrůznějších leninistů to se nedá spočítat. Poté byla síť rozhozena šířej a začala desovjetizace, číslo 2. Likvidace paměti obecně spjaté se sovětskou minulostí a vším, co tvořilo duchovní základy ukrajinské sovětské společnosti. Pod nůž šly především výdobytky, které byly morálním základem života společnosti například vzpomínka na velkou vlastnéckou válku celého sovětského lidu, tedy v letech 1941 až 1945, v níž při obraně vlasti zahynulo až 7 milionů obyvatel Ukrajiny. Na jejich místo nastoupili noví hrdinové, kolaboranti, nacionalisté z OUN a UPA, kteří sloužili německým nacistům, ale údajně prý bojovali za nezávislou Ukrajinu. A ze všech úspěchů ukrajinského lidu v období 1918 až 91 se na první místo nedostala industrializace, která Ukrajinu přivedla do kategorie vyspělých mocností ale hladomor v letech 1932 až 1933 propagovaný a vnucovaný do povědomí veřejnosti jako genocida ukrajinského lidu. Další záběr je už širší a hlubší. Když skončily symboly komunistické a sovětské minulosti čistě vizuálně, přišla na řadu dekolonizace. Číslo 3. Zobrazení celé předchozí historie Ukrajiny jako součásti Ruské říše od roku 1654 a poté jako součásti Sovětského svazu od roku 1922 jako historie její kolonizace a zbavení či bránění vzniku vlastní státnosti. V rámci tohoto procesu se stávají obětí dekolonizace dokonce i hejtman Bohdan Chmelnický, který jako první uvedl ukrajinský stát na mapu světa. A nejen uvedl, ale v situaci, která se vytvořila v polovině 17. století, uzavřel spojenectví s ruským státem a vstoupil do něj na právech nejširší autonomie, kterou pak všichni jeho následovníci promrhali a vyždímali pro vlastní prospěch. To je skutečné předivo dějin, je však noví vládci nešťastné země navrhují považovat za období kolonizace Ukrajiny a proto vše nyní dekolonizují. Pomyslné násilné a záměrné osvobození od koloniální závislosti v uvozovkách koloniální závislosti se přirozeně a organicky, ale stejně násilně vzrhává v derusifikaci. Číslo 4. Totální a zoufalou vnucuje se z dola nahoru ve všech sférách života, od předškolního a školního vzdělávání až po komunikaci v běžném životě, jejímž vrcholem může být nápad vytvořit tzv. jazykové komisaře, kteří by dohlíželi na používání ruštiny ve službách, ve školách, na ulicích, na veřejných místech. A mohli by i pokutovat lidi za komunikaci v psiačej mové jazyku psů to jest v ruštině. Odtud všechny ty výzvy nejen zakázat ruštinu, ale odstranit, zničit, vyhnat ze země, prohlásit rusky mluvící občany Ukrajiny za občany druhé kategorie. A to už se nejedná jen o hlavní proud zběsilých a bezohledných neonacistů a neofašistů. To nejsou žádné fantazie a výmysly, jsou to skutečnosti. To je státní politika, Již byl přijat zákon o vzdělávání, který z této sféry fakticky vyřazuje jazyk, jimž mluví dvě třetiny obyvatel země. Již nyní házejí drobnými po rusky mluvících lidech v obchodech a na náměstích je jim pliváno do tváře. A to je teprve začátek. A pak se dali do pohybu věci duše, víry a myšlenky. Začal proces, který by se dal nazvat pravoslavnou dechristianizací, to je číslo pět pokusem násilně vytrhnout nejen věřící ukrajinské pravoslavné církve moskevského patriarchátu spod kanonického a organizačního vlivu ruské pravoslavné církve, ale dokonce vytvořit jakousi autokefální pravoslavnou církev na základě již de facto existující ukrajinské pravoslavné církve s vlastním neuznaným kievským patriarchátem. Ta vznikla v roce 2018 v podobě pravoslavné církve Ukrajiny, jež dokonce už v lednu 2019 obdržela z Istanbulu Tomos osvědčení o autokefálii. Od ekumenického patriarchy Bartolomě, bývalého kapitána turecké armády na výplatní listině americké CIA. V současnosti je mnoho lidí přesvědčeno, že pravoslaví na Ukrajině chtějí postupně nahradit uniactvím směsicí katolického a pravoslavného vyznání. Tato směsice je od podepsání tzv. Brestlitevské náboženské unie v roce 1596 považována za prostředek kolonizace pravoslavného světa na východě Evropy, včetně zemí dnešní Ukrajiny úplně stejnou roli prostřednictvím pomalého, ale systematického a vytrvalého prosazování katolické víry plní nyní uniactví. Katolické Vánoce byly již na pravoslavné Ukrajině vyhlášeny státním svátkem a dnem volna. Ano, tak významný den byl z pravoslavných Vánoc odstraněn. A doprovází to známé historky o tom, že kdyby Ukrajinci přijali katolicismus, který oslavuje lidský pragmatismus a nikoli pravoslaví, které se stará spíše o duši než o tělo, žili by dnes sytě a blahobytně jako na západě a ne chudě a otrocky poníženě jako v pravoslavném Mordoru. A výsledek takového přístupu zahraničních kurátorů a inspirátorů k Ukrajině je již patrný. Běžné křesťanské vyznání je ničeno, nahrazováno novými sektami, kulty a vírami od starověkých pohanských až po nové mentální objevy určené pro prostáčky. A když se k ničení materiálního přidá i ničení duchovního, k všeobecné degradaci se přidá i všeobecná dehumanizace, tedy číslo 6, i u té hrozí, že se stane úplnou a nevratnou. Dějiny lidstva bohužel znají zánik civilizací, Nemluvě o národech a lidech, kteří ztratili cestu a zabloudili v sebeklamu a obratně podstrčené lži. Ruská speciální vojenská operace na Ukrajině extrémně obnažila všechny zmíněné negativní procesy, ale jejím cílem je procesy degradace, do nich se těchto 11 D spojilo, zastavit. Všichni však nyní řeší, jaká vlastně bude ta Ukrajina, která je již nyní proměněná v protiruskou. De Ukrajinu, abych se i v závěru držel svého jazykového exkurzu. A na závěr je tu malá poznámka. Autokefální církve mají určitou samostatnost a svého patriarchu. Na rozdíl od centralizované římskokatolické církve s papežem, co by nejvyšší hlavou pozemské církve. Autos, svůj, kefalé, hlava. To je překlad řečtiny. Z necenzurované pravdy se dozvíme nějaké podrobnosti o něčem, co se podobně jako metastázující rakovina rozlézá po světě. Aspen Institut? Jaká je jeho aktuální politika a co má společného se Světovým ekonomickým fórem? Vliv Aspen Institutu na naše vlády, současnou i minulé, je velmi silný, asi podobně, jako je tomu v případě vlivu Světového ekonomického fóra na kanadskou či holandskou vládu, které jsou touto globalistickou pro-Aspen sesterskou organizací přímo protkané. Je to jednoduše tak, že naši voliči Aspen Institut přímo milují. Čím více je daná politická strana touto organizací infiltrována, tím je oni větší zájem u voličů. Není jistě náhoda, že při prezidentské volbě nám od začátku byly médii nabízeni výhradně tři členové Aspen Institutu, co by jediní možní kandidáti. Bylo třeba měsíce předem zjistit, že na daném postu bude instalována jejich loutka. Za poslední roky se značně rozrostl jak vliv Světového ekonomického fóra, tak Aspenu. A s tím, jak se rozrůstá jejich vliv na politiku, roste také zastoupení těchto organizací nejen ve vládách, ale například i v Bruselu. V posledních dnech se o této organizaci opět o něco více hovoří, zejména v Itálii, kde se názorně ukazuje, že loutky těchto organizací v zásadních záležitostech poslouchají své páníčky. A jeli úkolem členky Aspen Institutu Meloniové výměna evropských obyvatel, pak toto zadání musí plnit na jedničku. A zatím se jí to skvěle daří, neboť dovoz vetřelců trhá veškeré dosavadní rekordy. Co na tom, že voličům slíbila blokovat přístavy? Žádný aspeňák neslouží voličům, ale výhradně páníčkům z USA. Na druhou stranu má loutka Aspenu či Světového ekonomického fóra povoleno občas hodit svým voličům kost, jako tomu bylo v Itálii například při zpřísnění zákonů LGBTQ, což zrovna není v duchu evropských hodnot. U nás to ovšem mají globalisté přece jenom o něco jednodušší. Prakticky není ani minimální šance, že by u nás byla vláda, která by nebyla ovládána Aspen institutem. Šest ze sedmi parlamentních stran je jim doslova promořených a ani případné volby by v tomto ohledu nic nezměnily. Mezitím výrazně posiluje vliv této globalistické organizace a dokonce se k ní přimýkají i další globalističtí dárci, kteří si všímají, že v zemích, kde Aspen působí, je u voličů velmi oblíben, je tedy třeba jej nadále posilovat. Přímo u nás sídlí středoevropská pobočka, kterou v Praze před lety zřídila Albrightová. Mezi finančníky této instituce patří mocné globalistické nadace jako Carnegie Corporation, nadace Billa a Melindy Gatesových, Fond bratří Rockefellerů, nadace Lumina a Fordova nadace. Kromě toho mezi lety 2003 až 2020 dvě podorganizace ze Sorosovy sítě přesunuly více než 3 miliardy amerických dolarů do Aspen Institutu, které byly určeny pro potratovým skupinám. Ale Aspen Institut působí jako zástupce elitní agendy i v jiných ohledech. V loňském roce zorganizoval takzvanou klimatickou kohortu, což je druh letní školy Agendy 2030, v níž jsou inženýři, vědci, technologové a ekonomičtí experti školeni po dobu deseti týdnů v tom, jak přeměnit své myšlenky na reálpolitiku. To vše zní trochu jako model Světového ekonomického fóra architekta Velkého resetu Klauze Schwaba. Ve skutečnosti je šéf Aspenu Walter Isaacson, bývalý generální ředitel mediálního impéria CNN, přispěvatelem agendy Světového ekonomického fóra. Zde je tedy jasné propojení obou globalistických organizací, jejich základní agenda je totožná. Aspen také udržuje svou vlastní síť Global Leadership Network, ve zkratce AGLN, a několik školících středisek, jako je Rising Leaders Program a Aspen Young Leaders Program. Do rozvoje této sítě jsou každoročně čerpány miliony, jen v roce 2019 měla AGLN rozpočet 8,4 milionů amerických dolarů, Téměř polovina z rozpočtu 160 milionů dolarů na tento rok byla poskytnuta z veřejných z rozpočtů. Bez ohledu na to, kam se v rámci této sítě podíváte, objeví se obvyklý podezřelý. Institut například zřídil komisi proti takzvaným dezinformacím a Chris Krebs, bývalý šéf agentury pro kybernetickou bezpečnost, CISA, amerického ministerstva vnitřní bezpečnosti, byl jmenován předsedou. Týden po incidentech v americkém kapitlu v lednu 2021 řekl – Amerika čelí informační krizi a to na několika frontách. Dezinformace nejsou jen problémem v reportážích nebo sociálních médiích. Může to být doslova otázka života a smrti, jak můžeme vidět každý den v této pandemii. Obhajově jednostranné propagandy a cenzuře se pak věnuje i pražská pobočka, a to samozřejmě za účasti zástupců mediálního odpadu z ČT, kteří se nestydí za svou gebosovskou propagandu žádat občany o vyšší výpalné. Je tedy vůbec nějaký rozdíl mezi Světovým ekonomickým fórem a Aspen institutem? Ideologicky jsou v podstatě na absolutně shodné platformě. Aspen se liší od své globalistické sesterské organizace v Davosu pouze silnějším zaměřením na geopolitiku v transatlantickém smyslu je pevně v souladu s Washingtonem. Zastává názor, že Ukrajina by měla být po zuby ozbrojená, na to pod vedením amerického světového policajta je údajně bezpečnostním garantem v maniakálním lpění na unipolárním světovém řádu. Politici, kteří jsou napojeni na Aspen Institute, jsou tak pod přímým vlivem US Deep State, Což je hlavní rozdíl oproti loutkám Světového ekonomického fóra, které mohou dokonce patřit i na opačný politický pól. A já jen dodám: pokud chcete znát jména těch aspeňáků, kteří vládnou u nás, pak jsou tam všichni. A pokud chcete znát všechny, tím myslím ty naše, kteří slouží cizím zájmům, tak si je budete muset na internetu vyhledat sami. Protože k jejich výjmenování by nestačil čas monitoru vyhrazený. A to ani s jeho nadstavbou. Jsme ve třech čtvrtinách dnešního monitoru a před námi je komentář Jindřicha Kulhavého. Bylo nás dost? Po delší době se Václavské náměstí zaplnilo odpůrci současné vlády. Ignorujme seznam veřejnoprávní média i tak komerční sloužící západním liberálům, jejich zpravodajství udávala pár tisíc lidí. Horní polovina byla zaplněna velmi dostatečně, v dolní chyběli další účastníci, kteří byli očekáváni. Někteří zůstali ve vlaku, který prý měl z důvodu nehody značné spoždění, ale kde je pravda, to se jen tak nedozvíme. Další dali přednost možnosti setkat se s premiérem na dnech NATO v Mošnově, což také o ničem svědčí. Popularita dnů NATO a předvádění vojenské techniky v době, kdy se otevřeně hovoří o možné eskalaci konfliktu mezi Ruskem a Ukrajinou, je zvláštní. 80% mužů přítomných v Mošnově by se totiž stalo nástrojem pro ukojení touhy válčit vnímatelné jak z amerických vojenských kruhů, tak i od naší šílené ministrině obrany Černochové. Týkala by se jich mobilizace a cesta na frontu, které se mezi tím tak zdárně vyhýbají samotní Ukrajinci žijící u nás. Je tedy s podivem, kolik občanů jelo obdivovat válečné stroje, které budou brzy mít možná na své zahradě. Nezájem o skutečné nebezpečí plynoucí schování naší vlády je tak pozoruhodné a nelze se divit, že Fiala má tu drzost říci, že pražské setkání svých odpůrců zachytil pouze okrajově a vlastně ho ani nezajímá. Na jednu stranu je vidět, jak odtržen od reality je, na druhou stranu zase napovídá, že si je jistý věrností těch, kteří seděli za volanty pákami a knypli válečných strojů předváděných na dnech NATO. Vezmeme-li to do důsledků, odpůrců NATO je tak velmi málo. Na samotné sešlosti na Václaváku byla velká část budoucích voličů pro. Ta veřejně říká, že je proti vystoupení z NATO a EU. Menšina dostavivších tuto stránku předvolební kampaně přechází a doufá, že jde o taktické manévry, což bohužel není pravda. Pro euroskeptiky a odmítače američanů u nás tak nezbývá moc možností, koho volit. Dalším poznatkem je, že složení účastníků akce v Praze je tristní. Jde především o starší občany, či maximálně lidi v pozdním středním věku. Mladí byli vidět spíše na Prague Pride, Což opět o něčem svědčí. Naše generace v roce 1989 stála proti ozbrojeným policistům, honili jsme se s nimi po národní, palachu v týden v lednu 1989, byli jsme ochotni se porvat i nechat se zatknout. Současní mladí pod vlivem propagandy, školní nalévárny a zvrhlé umělecké fronty podporují bezpohlavní svět a radši se nechají fotit pod duhovou než pod národní českou vlajkou. Také sponzoři se s úspěchem prezentují před houfy úchylů nikoliv na protivládní akci. Nezájem mladé generace o svou budoucnost, jejich představa o krásném životu po absolvovaném vysokoškolském vzdělání a naprosté nepochopení toho, co se ve skutečnosti děje, jsou alarmující. Vynecháme-li uživatele některých sociálních sítí, o akci na Václavském náměstí moc lidí nevědělo. Média jsou v rukách liberálů a miliardářů, proti kterým jsou tyto akce namířeny. Ta s propagací nepomohou, jsou plná spíše fialy a spol, i když se novinářům a redaktorům pěti koaliční tváře svým idiotismem přetaveným nejen ve špatnou vládu, ale i naprosto nepochopitelná prohlášení a výroky snaží stěžovat práci, zatím mají stále jejich podporu. Prezentovat Fialu, Adamovou, Pekarovou, Piráty, Rakušana, Válka a další jako pozitivum je nadlidský úkol hraničící s totální prohaností. Přesto od médií podporu demonstrací nečekejme. Ze skladby účastníků lze tedy vycítit spíše jediné Nikdo se jich nebojí. Je zjevné, že fyzicky už na atak vlády či na souboj s policejními složkami nemají. Postavit proti ní mládež se díky různým prohlášením o tom, že důchodci jsou drazí a nemají ve společnosti uplatnění, dávno podařilo. Demonstrace tak nebyla žádnou demonstrací, ale spíše velkým happeningem. Nic na tom nemění ani pokračování před ministerstvo vnitra. Rakušan je arrogantní zbabělec a budovu si policisté pohlídají. Je tedy evidentní, že bojová nálada uprostřed davu patrná nemá reálný dopad. Pěti koalice se předváděla v Mošnově a je schopná tamní diváky přesvědčit, že neuvěřitelně drahé a nepříliš dobré stíhačky F-35 nutně potřebujeme. Rajchas sice vnímají a monitorují, nicméně jeho prounijní a pro NATO prohlášení je mohou nechat klidné. Dokud se mladým nepodaří vysvětlit, že umírat ve válce budou především oni, že na diskotékách budou byti od agresivních Ukrajinců také oni a holky jim budou znásilňovat zástupci národů, které sem pěti koalice pustila, moc šancí na úspěch není. V naší společnosti stojí každý proti každému. Profituje na tom pěti koalice schopná držet spolu, přestože jde jinak o nehomogenní združení s jediným společným zájmem, tedy udržet se u a vysát všechny zbytky z toho, co tu kdysi bylo. A také z nás. Možná někdo považuje v celku delký dav na Václaváku za úspěch, my to vnímáme jako ukázku toho, jak špatně na tom naše společnost je. Co se musí stát, abychom se zase spojili v jednu masu, a vybojovali si zpět to, o co nás připravili. Rozhodně nás tedy na náměstí nebylo dost. O pitomcích nahoře u muzea už není třeba ztrácet ani slovo. Jsou to lidé podobní těm, kteří kdysi vítali se zdviženou pravicí jednotky SS při zabírání Prahy. Prostě naivní a ideologicky zpracovaní kolaboranti. Navíc hlídaní Rakušanovo policií. Mám tu připraven dnešní poslední příspěvek, který ukončí pobyt monitoru v mediálním prostředí. Tím posledním je to, co na svém facebooku uveřejnil Jaroslav Štefec. Ani ve snu by mě nenapadlo, že proces zániku státu budu moci sledovat na vlastní oči. Od počátku komunistického hnutí byla svatým grálem komunistů idea, že jednou v daleké budoucnosti, až budou lidé dostatečně vyspělí, budou pracovat ve prospěch celku a všeho bude dostatek a dojde k zániku státu jako instituce řídící všechny naše kroky. Ani ve snu by mě nenapadlo, že se dožijí její realizace a proces zániku státu budu moci nejen sledovat na vlastní oči, ale že se bude odehrávat in natura ve státě, v němž žijí. Rozpad českého státu, charakterizovaný postupující paralýzou jeho právních a bezpečnostních schopností a struktur, je totiž stále zřetelnější a navíc viditelně akceleruje. Právní jistoty a ochrana, kterou by měl český stát poskytovat nám, občanům, kteří financujeme jeho chod, se stále rychleji vytrácejí. Státní orgány stále zřetelněji inklinují spíše k zajišťování okamžitých ekonomických zájmů parazitických skupin ovládajících politickou sféru, než k zajišťování našeho přežití, aspoň do příštího století. Hlavním důvodem tohoto stavu je dnes již desítky let probíhající systematická destrukce schopností státních institucí. Mnoho lidí, včetně těch, kteří se už už vidí ve sněmovních lavicích, se domnívá, že stát řídí politici a kýžené společenské změny lze dosáhnout jejich výměnou. V tom se hluboce mílí. Chod státu totiž neřídí politici, ale státní úředníci. Ti se musí starat, aby instituce, které je platí, fungovaly co nejlépe a plnili vše, co se od nich čeká aby policie zajišťovala bezpečnost našich domovů a městských ulic, aby česká armáda byla schopna zajistit ochranu našich hranic a území státu, aby byl dostatek léků a kvalitních potravin, aby školy vychovávaly vzdělané mladé lidi, aby bylo dostatek financí na důchody, sport, opravy silnic. V tomto kontextu vyznívají slova André Babiše, že stát musí být řízen jako firma naprosto jasně a jednoznačně správně. Problém vzniká, když se do politiky dlouhodobě dostávají stále méně vzdělaní a politicky, mravně i morálně stále více bezcení a neschopní lidé, kteří se domnívají, že stát jsou oni a 108 ve sněmovně jim dává právo chovat se v Čechách a k Čechům stejně, jako svého času činili oni přísloveční berniboři. Zvláště když jsou si jisti podporou sil, které je na jejich posty vyzvedly, se záměrem zajistit si za tučné prebendy poslušné loutky. Ať už domácích nebo spíše těch zahraničních. Pokud je toto hloupnutí politické scény navíc doprovázeno i hloupnutím státní zprávy, spočívající v nahrazování kvalifikovaných lidí, kteří vědí, jak řídit jejich resorty, aby fungovali a plnili to, co se od nich očekává, kamarádičky, jejichž jedinou starostí je vybavit si kanceláře za miliony a urovat co nejvíce ze státních peněz, nad nimiž jim jejich funkce dávají moc, stát přestává fungovat. Potraviny zdražují, léky chybí, nakupují se nesmyslné zbraně bez vztahu k zajišťování obrany schopnosti státu, narůstá šíka na občanů, o peníze jsou bezostyšně obíráni ti nejslabší a aspoň zdánlivě bezbraní. Je vůbec možné tento bludný, ale spíš obludný kruh rozetnout a existuje z něho cesta ven? Věřím, že ano, ale nebude krátká a je otázkou, jestli nám vůbec bude umožněno se po ní vydat. Už dávno totiž nejsme strujci svého osudu. Stali jsme se pouhými figurkami v šachové hře na válku, která hrozí přerůst ze zatím pouze virtuálního prostředí primitivních představ a propagandistických blábolů našich takzvaných politiků do reálného světa na válku, která není ani v nejmenším v našem zájmu a jejíž přípravu nám diktují úplně jiné síly, než je partička zmíněných zoufalých neumětelů, zasedající ve Strakově akademii. Budeme se s tím muset prostě poprat. A na závěr jedna myšlenka pocházející z nepřekonatelného otova slovníku naučného. Tam pod rozsáhlým heslem stát Můžete najít mimo jiné také hluboce pravdivá slova, velmi přesně vystihující současné směřování naší zemičky uprostřed Evropy. Která forma státu je relativně nejdokonalejší, nelze s určitostí říci. Pro dnešní dobu by bylo možno pouze volit mezi monarchií a republikou, aristokracií a demokracií, jež to teokracie má pro nás význam historický. V té příčině již Aristoteles dovozoval, že jak monarchie, kterou on nazýval královstvím, tak i aristokracie a demokracie jsou stejně dobré a oprávněny jen když vláda se vykonává se zřetelem na blaho celku. Pokud však se vládne jen ve prospěch jednotlivce, respektive jednotlivých tří či skupin, jest nespravedlivá, a sluší ji zavrhnouti, neboť monarchie takto provozovaná zvrhuje se v tyranii, aristokracie v oligarchii a demokracie v ochlokracii, to jest hrůzovládu. Jsme u konce dnešního monitoru a protože nám zbývá ještě trocha času, než se naplní 60. minuta monitoru vyhrazená, tak tu mám jeden citát na závěr, jehož autorem je Alice Grudzinská. Občas si člověk myslí, že zahlédl už dno studně lidské hlouposti, ale pak potká někoho, díky němu se dozvídá, že studna nemá dno. No a navrh přidám výrok anglického spisovatele Terryho Pračeta. Skutečná hloupost po každé porazí umělou inteligenci. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kali svobodného rádia loučí a na setkání zítra, ovšem dáli bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Nashledanou.